Ahoj všichni, vítejte u mého dnešního videa. Dneska se pustíme do doplňování a organizování potravin v kuchyni. Už jsem se na to chystala nějakou dobu, tak jdeme rovnou na věc. Tady můžete vidět, co se mi tu nashromáždilo za rok bydlení. Nejprve jsem si vyndala všechny dozy, abych mohla velice důkladně otřít od prachu a nečistot. Jakmile jsem měla všechno čisté, začala jsem doplňovat potraviny. Vždycky to dělám tak, že to, co jsem nově koupila, dám na dno a co mi zbylo z minula, dám na vrch. Tak je to hezky přehledné a nic se mi nestratí. Tyhle průhledné dozy mám z IKEA a nemůžu si je vynachválit. Kromě toho, že vypadají úžasně, taky pomáhají předcházet problémům, jako je třeba vznik brouků v mouce nebo jiných suchých potravinách. No a když máte všechno přehledně uložené v plastových nádobách, vytvoříte déle čerstvé. A je to hotové. Děkuji, že jste se dívali a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!